Tak, volej jsem sice vyměnil, ale zapomněl jsem vynulovat servisní interval. To nulování servisního intervalu tady není úplně v rámci nastavení motorky. Je potřeba si otevřít nastavení, přejít na kolonku preferences a šipku nahoru dolů po dobu 3 vteřin. Oh, špatně zmáčknu to. Tak, tím se nám otevře nějaký skrytý menu, nebo dejme tomu nějaký podmenu servisní, a tady si můžeme nacvakat, kdy chceme olej vyměnit. Tak já řeknu, dobře, já budu měnit maximálně po 7 500, i když už to teda nenajedu. A změna ještě tady je, že můžu i časově to omezit. Takže ano, takže rok, takže 12 měsíců. Jo, a dáme zpět. A když se koukneme do infa, services, je to tam 7000 a do března 25. Takže to funguje, bude to taková moje berlička na příště a věřím, že se to někomu může taky hodit, takže to tady dám na YouTube. Jak pro sebe, tak pro ostatní. Myslím si, že to je dobrý tip.